prezidentovi bude 80, ne tobě. Nesmíš si ještě plést hlubokou a orlík. No jo, tak jako stane se hrát, jak hrát. Jo, nekoukám, jste také ve velmi dobré náladě. S jakou náladou přicházíte za prezidentem Zemanem? No, já s dobrou náladou jsem taky rád, že mě pozval a ještě, že se můžu honosit tím, protože my jsme za ním byli na návštěvě s Honzou Kačarem. Bylo to velice příjemný a on řekl, a já teďko chci, že mi budete tykat. Já jsem říkal, pane prezidente, to já nemůžu, to nejde. Ne, budeš mi tykat. Tak já jdu za kamarádem. Já vím, že zrovna Jan Kačer byl taky mezi pozvanými. Bohužel, já zdravotní stav to nedovolil. Ale ještě jsme to stihli. Ale mi líto, protože asi Jiřinka, Bohdalka asi není dobře, že jo, Jiřinka leží. Což mě mrzí teda. A s jakým darem vy přicházíte za prezidentem Zemanem? No, já jsem slyšel, že pan prezident v televizi říkal, že se rád dívá na svět s úsměvem. A já mu nesu svět. A ukážete nám ho? Víte, že jo, že vám ho ukážu. I když by vlastně by ho měl napřed vidět oslavenec, ne? No, já myslím, že to zvládneme. Počkejte, já to nerozvážu. Jarošku, pomoz. Zubama. No to, abych to roztrhal. Jo, počkej. Já tam šáhnu. Výborně, no tak už to nevez, už to nenesem. Už to nenesem. Je to v pořádku. Ne, ne, je to celý. Je to celý. Není to celý. Je to celý. Není to celý, to protože prostě rozumíš, vypadla to je nádherný, to je globus. Ty jsi, no, Jaruno, ne, tobě to něco. Jsem nerozbila, to se vykutálelo samo. Tobě něco půjčit. Teda. Hele, jako dezolát správně. Ještě, že jsme, ty jsi opravdu dezolát, ano, ty jsi dezolát. Pan prezident se prej dívá rád na svět s úsměvem. Tak kdyby náhodou třeba seděl v křesle, tak se může dívat na svět s úsměvem. Ale moc hezky. Je to, já mně se to taky líbí. Je to takovej, no to jsem nebrousil, já ne.